Čau děcka, čau děcka. Je tady další díl Paul Show. Takže, jak jsem vám slíbil minulý týden, budeme se bavit o stávce v dopravě, která byla minulý týden. Nebo letos? Co je mi do toho? Zasáhla to většinu České republiky. Celý den nikdo nejezdil. Nikdy. V Praze to vypadalo jako velká cyklostezka. Všude byly kola. Říkám vám. Jednoho hajzla jsem skopnul z kola a rozbil jsem mu držku za to, že mě předjížděl. Protože jsem byl v Praze nahrávat své album. Jo, slyšíte dobře. Právě jsem se proslavil a nahrával jsem svoji novou písničku. Ale nezaspívám. Takže vám říkám, debilové z vlády mají vypatlaný mozky. Úplně vypatlaný mozky. To vám říkám. A příští týden tady bude další celebrita. Ale jaká to bude překvapení. Takže